školství do Beše. Zaujalo mě tam sdělení, myšlenka pana ministra, že nesmí znovu vzniknout dva světy. Dva světy morálky a výchovy. Svět školy a svět rodiny. Jako v době totality. Potěšilo mě, že tam tahle myšlenka zazněla, protože to je ten důvod, proč jsme vlastně tady. Jak víte, na podzim, respektive během celého druhého pololetí loňského školního roku, docházely průběžně na české školy příručky z ministerstva doporučené a ministerstvem distribuované, které rozhodně nejsou hodnotově neutrální a nejsou to nějaké informativní příručky. Jedna druhou vzájemně doplňuje a odrážejí poměrně ostře vyhraněný světonázor. Je to ideologizace českého školství, ideologizace v kocábovsko-liškovském stylu. Kdo četl první komentáře informující o aktivitách rodičů proti těmto pokusům, mohl nabít dojmu, že my, kteří se proti těmto příručkovým vodopádům stavíme, jsme snad všichni jedné mysli, že jsme podobně ideologičtí jako oni. Není tomu tak. Jsou tady lidé různých názorů, různého smýšlení. Spojuje jediné. Chtějí hájit svou občanskou svobodu, svobodu svých dětí na rozdílnost. Odmítáme jednoduché gleichschaftování a ideologizaci, tak jak je nám prezentována v těch příručkách. Chtěl bych zdůraznit, že v žádném případě nejde jenom o tu nejkontroverznější z nich, o tu příručku týkající se sexuální výchovy. Nepřipadám si natolik svatý člověk, abych se právě v této příručce dvakrát patlal. Jsou tam jiné a některá z nich možná nejméně nápadná, je možná nejvýznamnější. Ta příručka o genderově vyrovnaném vyjadřování. Je to ideologie, se kterou tady bojujeme. Zaštiťuje se odbornosti. Jestliže žijeme v demokratickém státě, který mnohokrát proklamoval svobodu smýšlení, pluralitu politických i filozofických názorů, je naprosto scestné, že by stát byl kompetentní zavazovat naše děti k nějaké jednotné, etické, filozofické, světonázorové formaci, tak jak se to odráží právě v těchto nešťastných příručkách. Za všechny připomenu jednu větu, která je, myslím, jádrem pudla, o který jde. V příručce o sexuální výchově se píše doslova, že tato výchova má být žákům poskytována, i pokud si to jejich rodiče nepřejí. To je to, proč jsme tady. Ne. Nejsme tedy nějaký spolek puritánů, kteří se ošklivě dívají na to, když se někdo drží za ruce, kteří chtějí dětem zatajovat, jak přichází děti na svět a jak je to s láskou mezi lidmi. Ne, nic takového. My pouze říkáme, že nechceme poslouchat tyto projektanty příštího věku, nechceme poslouchat tyto profesionální ideology, placené z prostředků vyždímaných z našich daní. Poslední slovo snad. Jestliže se toto přesto děje, jestliže dnes už legendární pan ředitel Petr Noušek, to je ten, co si navlíká kondom na ruku, možná, že ho osmáci poučí, že se navléká pokud už tak jinak. Tento legendární pan ředitel, jestliže ředitel je nějaké základní škole, tak je to úžasné vysvědčení pro české školství. A jestliže výzkumný ústav pedagogický na tom neschodává žádný problém, jestliže výzkumnému ústavu pedagogickému se zdá v pořádku hrát hru kompot a sdělovat si v 8. třídě intimity navzájem, jako při nějaké skupinové terapii, tak to je hodně vypovídající i o tomto výzkumném ústavu a o stavu svobody v naší zemi, o stavu našich veřejných institucí, o tom, kdo je ovládá. Děkuji vám za pozornost.
zapnit? To není zapnit. Písničkář Pepa Nos si ve svých písních rád utahuje z arogance politruku staré i nové doby. Tak předpokládám, že svou nezaměnitelnou kytarovou kreací i zpěvem řekne své i na adresu státní sexuální výchovy. Ale ještě než hrábne do strun, byl jsem požádán, abych omluvil druhého písničkáře, který tu měl dnes hrát, Petra Ludku, spoluzakladatele slavného Šafránu, který se z pracovních důvodů nemohl dostavit. Zde je krátký úryvek z jeho omluvného e-mailu. Doufám, že Pepík to zvládne za nás oba a přeji všem zúčastněným hojnost božího požehnání. A my za strumem. Já než začnu komentovat, tak zaspívám, protože tyhle tisíce je komentář o těch panácích, který tyhle všechny byli vymysleli. Takže se to takový jsou. Voláme své egu zabetonovaní, propadlí dozy zmanipulovaní, podléhající iluzím a klamu, odstívající ďáblovu klamu. Takový jsou už takový, bohtry bruselský takový, jiní byte míní, morianicky, takový lidský. A nenajedení v hromadách jídla a neukojení uprostřed svídla žíznivý záplavě pití polomrtví v bujnosti žití. Takový jsou už takový, bohty bruselský makový, povidlový tvarový, na vždycky takový lidský. A pošvanění, když mají mlčet. A mlčící, když mají křičet. Ležící, když mají vstávat. Vyroucí, když mají dávat. Jsou už takový, bůh ty makový, tvarový, povidlový, uříškový. Jiní bejít nemíní, navždycky. Mulianický, takový lidský. Bye.